Letošní ročník frenštátských slavností byl už 13. v pořadí. V pátek 24. srpna byl festival zahájen v kině, sobotní program pak ovládl náměstí. Vystoupení domácích souborů se střídala s ukázkami zahraničního folklóru. Ten reprezentoval třeba soubor Frankovčan ze sousedního Slovenska. Náš soubor je taký mladý soubor, vznikli jsme v roku 2009. On tak náhodne sme sa začali stretávať a učiť sa tie gorálske tance. Začínali sme len ako dva páry a postupne sa to zväčšuje. No, dúfame, že to aj ďalej takto pôjde. Sme rádi, že môžeme byť tu vo Frenštáte, lebo je to pre nás troška taká výzva ísť do zahraničia. Organizátoři festivalu se vždy snaží obohatit program nějakým skutečně exotickým vystoupením. Na divácký úspěch loňského souboru z Mexika navázali letos tanečníci z Číny. Jsou to Daurové, což je oblast tedy na severu Číny u hranic s Mongolskem, takže je to jakási autonomní oblast, svébytné etnikum, které prostě má vlastní lidovou kulturu. Symbolem Daurů je orel. Jeho kultu byl věnován poslední ze tří tanců, které si čínský soubor pro frenštátské publikum připravil. To bylo super, jako úplně perfektní. To bylo. Nádhera, ještě teďko mám husí kůži z toho, nádhera, neskutečná. Ti Číňani to stálo za to, to bylo krásné, ti orlí, to bylo něco úplně jiného, než jsme zvyklí. Pořadatelem 13. ročníku frenštátských slavností bylo město Frenštát, Valašské folklorní sdružení, Folklorní sdružení České republiky, Valašský soubor sedmi kvítek a Centrum volného času Astra.